Děkuji. Vážený pane premiére, vážené delegátky, delegáti, vážení hosté. Hodně se toho tady mluvilo o Praze a o Brně, takže já k tomu přidám Ostravu, protože Ostrava má v tuto chvíli 2 senátory ze 3 a kdyby to tak po podzimních volbách zůstalo, tak vlastně svůj projev můžu skončit. A než se ale dostanu k těm volbám do Senátu parlamentu České republiky, které nás čekají v druhé polovině září letošního roku, musím se vrátit v čase. Když jsem byl v roce 2016 zvolen do Senátu, čítal senátorský klub ODS 10 senátorů, včetně jedné senátorky. V roce 2018 se náš klub rozrostl na 18 senátorů. Konečně v roce 2020 jsme učinili významný krok a tím byla dohoda se 4 senátory TOP 09 o vytvoření společného senátorského klubu ODS a TOP 09. A díky přijetí dalších 2 nezávislých senátorů se náš klub stal z 27 senátory nejsilnějším senátorským klubem. Zejména proto máme nejen předsedu Senátu, tedy druhého nejvýše postaveného ústavního činitele České republiky, ale taky máme možnost a sílu zásadně ovlivňovat dění v Senátu jako takovém. Do voleb, respektive do jmenování vlády Petra Fialy, to byla celkem příjemná role. Mohli jsme být vůči vládě Andreje Babiše přirozeně kritičtí, vracet vládní návrhy zákonů do sněmovny a tím aspoň částečně brzdit legislativní nápady této vlády. Po jmenování vlády Petra Fialy se situace zásadně změnila. Většina v Senátu již není v opozičním postavení a musím přiznat, že nejeden senátor se ještě nescela s touto novou situací zžil. Ale nyní už návrat do současnosti k tomu podstatnému a tím jsou letošní podzimní senátní volby. A musíme si na rovinu přiznat, že to nebude vůbec jednoduché. Přitom úkol je jasný, dosáhnout takový výsledek, abychom byli schopni my, tedy Občanská demokratická strana, obhájit post předsedy Senátu. K tomu vede několik předpokladů. Za prvé pochopitelně musí svůj mandát obhájit pan předseda Senátu Miloš Vystrčil na Vysočině. Obhajovat budou ale i další senátoři, Jiří Oberfalzer jakožto místopředseda Senátu v senátním obvodu Beroun, Tomáš Jirsa jako náš nejdéle sloužící senátor v senátním obvodu Český Krumlov, já jako předseda senátorského klubu v Ostravě, ale konečně i Tomáš Černý z TOP 09 v senátním obvodu Jičín. A tím se dostávám k mému nejdůležitějšímu sdělení. Přestože senátní volby budou probíhat na pouze jedné třetině území České republiky, musíme k ním přistoupit jako k celku. Bylo by velkou chybou nevyužít pozitivního efektu koalice Spolu z podzimních sněmovních voleb. Mnozí z vás tomuto projektu v prvopočátku nevěřili. Výsledek jsme ale viděli na vlastní oči a konečně můžeme ho i dneska náležitě oslavit. Proto mě moc netěší zatímní průběh vyjednávání. Bohužel nevždy umíme potlačit osobní animozity, reálně posoudit svoje šance, případně potlačit své ambice ve prospěch celkového výsledku. To není vzkaz pouze do našich řad, ale i k oběma našim partnerům v koalici Spolu. A jak jsme na tom aktuálně? Včera jsem našemu předsednictvu předložil návrh prvních 10 senátních obvodů, ve kterých bude Občanská demokratická strana zcela jistě stavět svého kandidáta. Bohužel ne vždy s podporou koaličních partnerů, někdy dokonce v prvním kole dojde k jejich přímému souboji. Dobrou zprávou aspoň je, že je potvrzena paušální dohoda mezi našimi 3 subjekty o vzájemné podpoře v kole druhém. A tady se dostávám k dalšímu důležitému bodu a tím je termín voleb. Pan prezident vyhlásil komunální a první kolo senátních voleb na 23. a 24. září, což je zcela jistě pro komunální volby, zejména ve větších městech, velice dobré. Bohužel to ale znamená druhé kolo senátních voleb ve dnech 30. září a 1. října,
tedy po středečním státním svátku. Pro výsledek voleb bude nesmírně důležité, možná rozhodující, dostat naše voliče k volebním urnám, protože se obecně předpokládá nižší volební účast, než tomu bylo v minulosti. Na závěr vás chci všechny vyzvat. Vyzvat k pokoře ve vztahu k osobním ambicím, protože celkový výsledek je důležitější než případný úspěch jednotlivce. Ale zároveň, a to bude ještě podstatnější, k maximálnímu osobnímu nasazení nás všech v těchto volbách. Mé zkušenosti s aktivitou členů ODS například v posledních sněmovních volbách nejsou úplně ty nejlepší. To musíme změnit. Naši lidé, a tady nemluvím jenom o kandidátech, musí být vidět. V Senátu se za svou práci stydět nemusíme, proto ji musíme voličům náležitě prodat. A já jsem přesvědčen, že se nám to spolu podaří. Děkuji za pozornost.